Přátelé, já jsem hrozně rád, že se vám moje série o Kmotrovým Ráskovi líbí. Jako když jsem se teď díval na YouTube, tak jsem nevěřil vlastním očím. Je tam aktuálně u posledního videa, kde se zabýváme, kdo pravděpodobně měl zájem na tom, aby Mrázek zemřel. Je tam aktuálně 100 lajků a žádný dislike, což je prostě 100% a je to naprosto fantastický. Wow, já vám moc děkuju, je to, mám z toho radost. A protože vás tohle téma baví, evidentně vás baví, tak jsem se rozhodl ještě udělat jedno bonusové video, takový bonus nad bonusem. A my se půjdeme podívat přímo na místo činu, to znamená opravdu tam, kde přesně střelec byl, odkud střílel. Podíváme se přesně na to místo, jak to tam vypadá teď. A budeme se podívat i do zámečku, kde Mrázek sídlil a vlastně zkusíme si zmapovat jeho poslední okamžiky, když vlastně vylezl ven. No, takže já to nebudu prodlužovat a pojďme na nový video. Tak přátelé, jsme na místě činu, respektive teda ne úplně ještě na místě činu, ale jsme u legendárního Mrázkova zámečku. Jinak, od vraždy uplynulo už 16 let. První zajímavostí je, že Mrázek byl sledovaný. Co jsem tak vypátral, tak vlastně z téhle budovy, která původně byla vlastně policejní ubytovna. A teď je tady sídlo společnosti El Toro. Tak vlastně tady z některého z těch balkónů ho sledovala Mrázka tajná služba BIS. Jo, tady měli na něj úplně nádherný výhled přímo na celý areál tady Lhoteckého zámku. Původně to bylo takové místní lokální panství, který pak vyhořelo. Zůstal vlastně jenom tady ta levá část. Strašně dlouho byla vyhořená, ještě jako malej si to pamatuju, když jsem kolem jezdil. Tak tady byly vlastně jenom takový ohořelý trosky. No a pak si to právě vzal do parády Kmotr, nebo prostě nějaký developer s ním spojený, a vlastně přistavěl celý tenhle ten pravý trakt i s tou věžičkou, jak vidíte. Tak to bylo dostavěný někdy v roce 2098, 2000, 2001, tak nějak, přesný datum nevím, ale můžu se pak podívat ještě na net. No a vlastně od té doby se pak datuje to, že se sem nastěhoval právě Mrázek, setkával se tady se svými nejdůležitějšími obchodními partnery, včetně samozřejmě Tomáše Pitra. A vidíte, že to je opravdu velice rozlehlej areál. A na zahradě vlastně vidíte, nic není prakticky, takže bylo odevšad perfektně vidět, ale to bohužel pro Mrázka jenom z jedné strany. Protože my se pomálu blížíme k houštinám, které je právě místo inkriminované. A tam bohužel to bylo z téhle strany hrozně podceněný. Je až zarážející, jak vlastně takovýhle člověk, který vlastně se musel permanentně cítit v ohrožení, jak podcenil vlastně bezpečnost. Jo? Tady máme vlastně vjezd. My se potom pokusíme ještě dostat dovnitř samozřejmě a dveřma. Teď ale půjdeme dál. No a tady už podívejme se na to. Tady se úplně nabízelo vykonat to, co se vlastně stalo. Takže Mrázek měl sice opancéřovaný auto, měl nejrůznější šifrovaný telefony, ale koukněte se, co je tady. Jo? Tady vlastně bývalá zahrádkářská kolonie. Toho času, když se podíváme na zem, tak asi časté místo pro mecheche nejrůznějších individuí, včetně bezdomovců, a jdeme dále. Tak, jinak samozřejmě z tohle bočního vchodu, nebo z bočního vlezu, jsem do těchto houštin určitě vrah nepřišel, jo, protože to by prostě šel z hlavní ulice, z Durichovy, a myslím si, že by byl velice nápadný. Takže tady se podívejte, tady je naprosto ideální místo. Tady vlastně, když se rozlídneme, tak toto je místo inkriminovaný. Představte si, že je šero. Není vidět, prakticky tady jste naprosto dokonale neviditelný. Zámeček rozsvícený, to znamená, vy vidíte, já tady teď půjdu blíž, vy vidíte v pozice střelce úplně všechno, ale vás zaručeně nevidí nikdo.
Takže vlastně, když se sem tady dostaneme blíž, tak se podívejme. Ano, tady to máte. Jeden a stejně o vás nikdo neví. A teď si představte, že je úplná noc. Respektive tma. No, takže takhle vypálil. Přesně tam, jak sedějí ty borci, tak někde chvíli před nima, kousek před nima se mrázek skácel a byl na místě mrtvej, nebo záhy mrtvej. No a vrah, střelec, se rozhodně musel dát kvapem, neříkám na útěk, ale na rychlý odchod, zbalil pochopitelně svoji zbraň a je s nejvyšší pravděpodobností, že tady to musel vzít vlastně doleva, protože přes El Todo, přes ty parkoviště by určitě nešel. A pravděpodobně buď někudy tudy, což se mi jeví jako nejpravděpodobnější varianta, samozřejmě teď spekulujeme, protože tohle přesně nikdo už nezjistí. Někudy tudy se jal utéct pryč. Přeskákal houštiny, vidíme, že tady prostě nějaká cestička je. Jo, berme, že pořád je naprostá tma. Tady vás prostě nikdo nevidí. Navíc, když máte tmavý oblečení, no a mizíte pryč. Mezitím u zámečku hrozná panika, nikdo neví, co se vlastně v podstatě děje. Mrázek v tratolišti krve, všichni se mu snaží pomoct, asi pravděpodobně v tuhle chvíli se volá záchranka a taky pochopitelně následně policie. A mezitím vrah utíká. Vidíte, zvládám to i bez problému já. Utíká a podívíme se. Tady už je naprosto vysvobozený. Mimo houštiny, normálně nasadí normální krok. Tašku na rameni, nikdo nic neví. No a tady pravděpodobně stačilo mít zaparkovaný auto na poště místní, což je naprosto normální, těch aut tady prostě bývá vždycky poměrně dost. Šup do auta a je vymalováno, přátelé. Vrah mizí ve víru velkoměsta, doteď nepolapen. Tak a teď se ještě pokusíme podívat dovnitř do zámečku, uvidíme, jestli nás tam pustěj. Pojďme, Peťo, zkus dveře. A máme kliku, doslova, nebo spíš kouli. No, to honosné sídlo, když to člověk takhle vidí. To místo bylo zhruba tak tady u té lampy. Ano, ano, tady někde u lampy se mrázek zhroutil, někde na tom chodníku pochopitelně. Auto bylo přistavené až sem na chodník, ale nebylo mu to nic moc platný. Já vás jenom prosbu. My natáčíme takový dokument vlastně Františku Mrázkovi. A chceme se ptat, je možný se nějak tady domluvit na nějaké třeba návštěvě nebo za tímto účelem natočit třeba nějaký interiéry nebo tak? Víte se, tady já mám tam kontakt na paní Kočka, to je hlavní manažerka. Mm-hmm. Jo, dobře. Tak jo, my se ozveme. Děkujeme moc. Naschledanou. Naschledanou. Dostali jsme se sem naprosto bez problémů a navíc máme kontakt tady na facility manažerku, takže já ji pak určitě zavolám a zkusíme prostě se domluvit na návštěvě, natočit si případně nějaký vnitřek a jestli by nás tady třeba provedla a ukázala nám třeba, kde měl přímo kancelář. Uvidíme. Uvidíme, jestli s ním vůbec chtějí být spojovaní. To samozřejmě nevíme. A když tak to dáme na shorts, ten rozhovor a semhle do tohle videa už to dávat nebudu. Takže přátelé, pro tohle video je to všechno. Takže přátelé, pro tohle video je to všechno. Snažili jsme se vám ukázat, co nejvíc šlo.
Navíc jsme získali tady drahocenný kontakt, který nám možná odemkne zámek od tohohle zámečku a skutečně se nám podaří podívat se dovnitř, podívat se, kde měl Kmotr kancelář a natočit prostě jeho poslední okamžiky nebo zmapovat, kudy šel ve svých posledních okamžicích. Takže pro tohle video je to všechno. Díky za zhlédnutí, jestli se vám líbilo, like, prosím, odběr a zvoneček a uvidíme se u dalšího videa. Čus!